Ahoj moji, já vás vítám u nového videa po delší době a bude to cestovatelský video, protože jsme se s mýma holkama, se ségrou a s mamkou vydali do jižních Čech poznávat taky českou krajinu, protože je opravdu krásná a nemusíme být pořád jenom v cizině. No a říkala jsem si, že točit nebudu, že si to s něma hrozně chci užít. Na druhou stranu jsem vás nechtěla ochudit o to, jak je Krumlov krásný, a teprve až když jsme sem dneska přijeli, tak jsem si řekla, že to prostě musím natočit i jako památku. Dostala jsem od vás kupu doporučení, jaký restaurace navštívit, jaký místa navštívit, a plus jsem si vlastně hledala spoustu míst sama a říkala jsem si, že ten, kdo by sem jel nebo do okolí, tak by tohle mohl třeba využít, takže to vám všechno sem naházím. No a na druhou stranu jsem si říkala, že bych si to s holkama ráda užila tak jako offline, takže třeba budu točit jenom nějaký záběry a dám vám to sem potom do prostřihu, abyste to viděli, případně vám to popíšu, dám vám adresu, místo, a užijte si tohleto video stejně tak, jako my si budeme užívat tuhletu dovču v jižních Čechách. Tady těch kopcích, to je masakr. Co říkáš, Ani? Nic. Kromě Bystra Kolektiv a restaurace Depo jste nám také doporučovali kavárnu Egon, Retro Café, restauraci Jelenku, U dvou Marií, Šatlavu, Krumlovskou pohádku a Pizza Servis.
jdem na otáčení divadlo. Jak to? Nech se nám zařídila lístky. Juuu, super. Dámy a pánové, prosím, shrňme si důkazy, které nám profesor Challenger předložil. Důkaz první. Jste ta malůžka mrtvého padatele, už jenom na pohled vyhlíží podezřelé. Vám líbilo otáčivé divadlo? Strašně úžasný to bylo. Jsme spokojený, Český Krumlov k tomu patří. To je samozřejmý. No a já vám ho z celého srdce musím jedině doporučit. Určitě se vyplatí přidat si a koupit si lístek. I když vám doporučuji koupit si ho dost dopředu s velkým předstihem, protože my jsme měli velkou kliku, že tam byly 3 místa a já jsem to koupila na poslední chvíli. Doporučujeme všechny 3. Tak, dneska máme 3. den tady v Jihočeském kraji a rozhodli jsme se zavítat na Lipno a samozřejmě na Lipně na stezku Korunami stromů. Nahoře trošičku foukalo, protože bylo za mrakem, ale vybavili jsme se společnýma mikčama, jak určitě tady můžete vidět, a bylo to super. No a teďka jsme si tady našli vlastně půjčovnu paddleboardů a
jdeme na Lipno zkusit pedl. Tak to jsem ještě nevěděla, že nás zradí počasí a vlny budou jako v moři. Já jsem navštívila Havlíkovu apotéku konečně, jsem na ní narazila tady v Českém Krumlově, protože těch prodejen není úplně moc v České republice a pořídila jsem si tam 3 produkty. Tady je hroznový olej na problematickou pleť, potom tady jsem si vzala čistící vlastně pěnu k foreu, balzám na rty a tady jsem dostala vzoreček proti vlastně akné nebo na jizvičky a dostala jsem tady k tomu krásný dopisek. Děkuju, byli jste moc milí. Poslední večer. A tady máme okýnka a vařím na zítra. Tak takováhle vodní nádrž na koupání se nachází asi 5 minut od našeho ubytování. Tady dětský hřiště, restaurace, nádhera. Mezi vámi doporučovaná místa patřila třeba Čertova stěna, rezort Svachovka, Kleť, Granátník, Plešné jezero, Medvědí stezka, Vítkův hrádek, Rožmberk, Hluboká a tato kaple poblíž našeho ubytování. Tak já vám ukázat ten náš krásný apartmán. Když takhle vyjdem, tak po pravý straně máme hnedka ložnici, kde se teda vyspí 5 lidí. My jsme tady byli 3. Takhle to vypadá. Plně nádherný, čistý. Lepší matrace než doma. Když se zase otočím k východu, tak tady máme takhle velkou televizi, kde pod ní na nás čekali Rafael. A tady takhle byla kuchyňka, nádherná indukční deska, takováhle krásná konvice, výhled takhle přímo na věž. No a po úplně levé straně máme koupelnu, která je fakt velmi luxusní. Hlavně ta sprcha. A my odjíždíme, takže čau. Cestou domů jsme se zastavili ještě na pár zajímavých místech, které teďka uvidíte.
Zpáteční 300-kilometrová cesta v roli řidiče byla docela náročná, tak se ozývám až teď a rovnou se s váma loučím. Pokud se vám video líbilo, můžete dát like anebo ho sdílet. Ahoj!